Les ve Fontainebleau. Byl jsem úplně na mizině, ale rozhodl jsem se, že zkusím malovat pod širým nebem. Už tam budeme. Ještě kousek. Je to tu čím dál tím hustší. Těžko tu zakopnem o Manetovu snídani. To namaloval v ateliéru. Ještě nikdo nezačal a nedokončil celý obraz v plenéru. Většině malířů trvá až 2 roky, než dokončí obraz. Umřeli by zimou. Podívejte. Tady. Vidíte, jak to světlo padá mezi listím na zem? A ty listy proti nebi. Ať mi nikdo neříká, že stín nemá barvu. Když tady stojím a vidím to, musím si to namalovat. Děkuju. Nové barvy. Nový ateliér. Bylo by lepší mít tam pár figur. Postavy by nás jen rozptylovaly. Les ovšem skrýval i různá nebezpečí. Ty listy se ti moc povedly. Nepůjdeme domů. Byl to mistr Anglie v hodu diskem. Věřili byste? V hloubi francouzského lesa. Cesta do šají. Claude Monet. Les ve Fontainebleau. Frédéric Bazil. Les ve Fontainebleau. Pierre-Auguste Renoir. Proč jde ten Anglán za námi? Bazile, co to děláš? To jediné, co může umělec dělat v těžké chvíli. Ať vypadám opravdu bledě, vem si kobaltovou moc a kadmiovou oranžovou na tu moc. No. Malířství je nebezpečné povolání. Hlavně, když nic neprodáte. Improvizovaná ošetřovna. Málem jsem přišel o nohu, kručelo mi v břiše a neměl jsem kde bydlet. Máš míň starostí, když nemáš peníze, Monete. To může říkat jen blázen, Renoire. A vybudí tě to. Asi jako když ti řeknou, že od tebe nikdo nechce portrét. Ne. A co tvůj přítel Doktůrek? Neumí přesvědčit ani známé, aby se nechali malovat. Nevadí, někoho ti podržím a ty si ho namaluješ. Bazil se o nás postará. Nechá ti i svou postel. Nebo tobě. Ne, spíš tobě. Nebo si ji nechá sám. Má ještě ten pytel fazolí? S trochou štěstí už budou snědené. Kéž by maloval maso.